držím prostě Masarykovou myšlenku republiky. Nedomnívám se, že má někdo právo rozbít republiku, ani se zeptal lidu. A to je mi úplně jedno, jestli se to někomu líbí nebo nelíbí, že nebylo zbytí. Ne, neexistuje u politice. Já se necítím cizincem, země dělají cizince v mé vlastní zemi. Má vlastní země je Československo. A mám takový pocit, že jestli jsem zůstal Čechoslovákem 22 let exilu a nevzal jsem si žádné jiné občanství, tak považuji za totální urážku ve chvíli, kdy mi někdo říká, že nesmím být Slovákem a nesmím být Čechem. Nezlobte se, to je sprostý. Nezlob se, to je jedno, jestli pravice nebo levice krade, krade. To je to podstatné a to je úkolem u písničkáře. Nikoli, jestli je to levice, pravice, choulostivé, nechoulostivé, hodné, nehodné, je to jedno. Někdo krade, třeba říct ten a onen krade, tamhle ten násilní, tamhle ten vraždí a ten bere svobodu. To je všechno.